Takže jdem dát challenge. A teďka uvidíte, co tam dáme. Takže počkejte. Takže tortilla. Tady je pivo, tak to trochu polém. Pičo, stačí. Tak se to trochu vsákne. To se nevsákne. Jo, trochu, no. Je tam magi. Takže magii. Pořádně. Ještě. Kde to budeš rád, vole? No ty. Trochu jogurtu. Smícháme. Ještě pořádně. Hej, tak to bude humáč, ale. Hej, tak počkej, trochu to tam. To. Je to tak. Taková dobrá palačinka, no. Gulášové. Gulášové koření. Ještě. Stačí, já tam dám víc. Ne. Jedlá soda. Jedlá soda. To se může žrát. Tak se s tou posereš. Chillmeister. Stačí. Chili. Chili. Trošku jíst. Ježíš, to je humpal. Tam dáme z kořice, jasný. Z kořice. Čí. Ježíš, to bude humpal. Asi se mnou. Nevím, vole. Kají. Curry. Kají. Počkej. Mouka. To je mouka. Jo. To je cukr, ne? A jo. Polohrubá. Polohrubá mouka. Ty jsi takový prase. Dobrý. Ty vole. Tak ho fakt chci zežrat. Když jsme u toho, ty pičo. Tak toto je sračka, dámy a páni. Hej, tak toto musí, toto vole bude. To je top. Ježíši Kristo, to vypadá sůl teda. Ne, to ne. Co? Kde? Máme tady menší zádrhel, volala mamku. Čeká, vole. Dobrý, jsme tady zpět. To vystřihnu. To ještě něco. No, teď to už stačí. Já už tam nedávím nic. Počkej, jenom se podívám, co tady ještě je. Papajku už ne. Papriku, ještě trochu papriky tam jde. To si děláš. To vypadá dobře. No. Smrdí to jak hajzl. Pičo, matka nebude mě z čeho vařit. Ještě bych tam dal sůl. Zamotáme to. Tak to zamoté. Čo, to je ostrý jak prase ještě. Pičo, to je jde. Fuj. O! To kaplo. Hej, teče ti to. Matka nebude mě z čeho vařit. Hej, tady to trochu poklíč. To je krcká. Tak. Tě vezmu trochu z dálky. No, můžeš. Dělej. Počkej, já se ještě napiju. Ještě se bublí, pičo, to je. Pičo. To dáš. To dáš. To dáš, Jeňo. Když... Pojď. A ukaž se. Ukaž se. Sem. Pojď do záběru. Sežer to. Sežer to. Sežer to. Dělej.
Jamal, pojď na kameru. Jo, to dáš. Jeňo, polkni to. Dělej. Nebuď hovno. Polkni to. O hodinu později na hajzlu. To polkni to. Teď to nemůžeš vyflusnout přece. Ty seš hovado. Je to hnus? Ještě tady máš, vole. Dej si, vole. Já to nevím, jestli to budu žrát. Co se ti blít? Čepalí trošku. Tak když jsi tam dal toho chili. Je to dobrý? Dej si. Vybojený, vole. Tak na. Pičo, počkej, bych chtěl být tou 3. Tak teď na to asi ser, ne? No, Je to půjď, na. Tak to teď tady to. no dej si. Ty jsi tady ale flusal. To je vadí. Ježiš, to je hodně. Já si dám jenom trochu, Ale a kolik jsem si dal já? Držíš, vole. Tak to je humba. To krásný daně, vole. Ty piče, ty. To je humba. Nej, počkej, jak tě bude pálit huba, hochu. Mňam. To se nedá. Chcete někdo? Nám zbylo. To nezkoušejte. Co vám k tomu řekneš? Nic. Já si dám ještě. Ne, nedám. Ty vole, tak to je humpel, to asi vyhodíme. Ne, asi. To dáme mamce. Fuj. Mami, chceš? No, tak to zapijeme. Nic není, vole. Počkej, se rozloučíme, vole, do kavec jsme se nepobrili, takže zdarec. Ach jo.